Geometrie strana 23 a před druhým cvičením vidím zase pergamen, na kterém čtu něco o centimetrech, milimetrech a tady centimetry, milimetry dohromady, tak pozor. Matýcku, tabule, prosím, vysvětli mi to. Tak, s čím začneš? Aha, takové malé opakování. Délku úsečky můžeme měřit v milimetrech, centimetrech nebo decimetrech. Milimetr, když jich dám 10 dohromady, je to 1 cm, a když dám dohromady 10 cm, mám 1 decimetr. Fajn, to si pamatuj. Tady je úsečka na jeden krajní bod 0, k druhému vidím 4, 4 cm nebo 40 mm. Čili když 1 cm 10 mm, tak 4 cm 40. Tak a tady to není přesně na čtyřce. Jak to bude? Jo, aha, 4 cm, 3 mm, nebo 3, 43 mm. Protože 4 cm je 40 mm a k tomu přidám ty 3 mm, takže dohromady 43 mm. A tady jsou další ukázky. 1 cm, 7 mm rovná se jenom v milimetrech 17 mm. 10 plus 7. 7 cm 1 mm rovná se 71 mm. Tohle bude dobré si procvičit hnedka ve cvičení. Druhé přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Jasně, nebudete rýsovat do linkovaného a musí být čistý. Tak, Ačko, narýsujte úsečku AB rovná se 52 mm. Délka úsečky AB rovná se 52 mm. Takhle by se to mělo přečíst. A úsečku GH, která je o 3 mm delší. Tak fajn, takže nejdřív s čím začnu. Zapíši si, to klidně můžu i perem, a délka úsečky AB rovná se 50 2 mm. Tak, začnu rysovat. Dlouhá přímá čára. Krajní bod. Označím a nyní 52 mm. No 52 to není. To nemůžu hledat podle čísla. To musím. To je v podstatě 5 cm. 2 mm. Takže 5 cm, ale tady druhý krajní bod nerýsují. Ještě k tomu přidám ty dva marňousky. Jeden druhý, tak snad se trefím. Tak, odsunu a popíši. Nyní jsem narýsoval úsečku AB, jejíž délka je 52 mm, jenže já mám tady pokračovat. Uh, úsečku GH, která je o 3 mm delší. No, tak tady si udělám trošku mezi takový výpočet. Čili 52 mm plus 3 mm. Sčítám milimetry s mm. Nic jiného. 52 plus 3 rovná se 55 ale milimetru musím použít stejné jednotky v celém příkladě. Takže délka úsečky GH rovná se po tom výpočtu 55, 55 milimetrů. Kdybych si to chtěl napsat v centimetrech milimetrech, je to 5 centimetrů 5 milimetrů. Narýsuji, přímá čára odsunu krajní bod. Ten se jmenuje G. Tak. Přiložím k němu nulu. 55 mm, což je 5 cm. Ale nedělám krajní bod ještě, protože k tomu musím přidat těch 5 mm. Tak to je až sem. Tak. Protáhnu pojmenuji. Tady mám ještě zapomenutou druhou stranu závorky a už jsem narýsoval úsečku GH, jejíž délka rovná se 55 mm nebo také 5 cm 5 mm.